Jak je to s těmi složkami? Vy říkáte, Andrej Babiš má složky, tak jak víte, že jsou to složky nějaké kompro, to je negativní konotaci a není to jenom prostě ten, to je ta politická rešerše na oponenty, kterou si dělá kde jaký politik? Já musím říct, že rozhodně náš styl to není. Ne, a kde víte, že to dělá Andrej Babiš? Jak víte, že ty složky to, jsou? Víme to, když to z toho mailu to vy jasně zaznělo. Vy s panem Babišem sedíte, zaznělo. Vy vidíte na jeho stůl. A kromě jiného, můžete mě nechat, prosím, tak dobytku. Prosím, nelže. Já vám potom dám reakci, za vám samozřejmě paní Jermanová i vám paní Konečná. Já myslím, že to je právě o tom, že vyjádření pana ministra Lipavského vedlo k této reakci, k tomu, aby ho někdo dehonestoval. Protože pan ministr Lipavský je prozápadní politik, proatlantický politik a z těch vyjádření Andreje Babiše, kdy říká, že Česko podporuje válku, je válečným, že naše vláda je válečným štváčem, nebojujeme za mír, nesnažíme se zorganizovat mírové konference. Dokonce sdělil národu a všem našim partnerům v Evropské unii a v NATO, že by neposlal české vojáky do Polska ani do Pobaltí, pokud by tyto země byly napadeny. Děkuji. A v tomto případě místo, já se k zahraniční politice dostanu, jakou budeme. Jestli dovolíte, zůstaňme u těch složek, to, co jestli dělá Andrej Babiš, že schánění si kompra. Já slibuju, že se dostanu a budeme mít na to dost času k té zahraniční politice, k bezpečnostním hrozbám, o tom, čem chce jednat sněmovna. Paní poslankyně řekla, politické i lidské dno, estébák zůstane tím, čím byl. Vaše vyjádření na sociální síti X. Hmm. Z čeho to vyvozujete z toho mailu? Pojďte to popsat, nějaký důkaz předložit, nebo z čeho jste napsat takto silné vyjádření? Já se odpovím obecně. My řešíme dlouhodobě to, že je velmi složité dostat kvalitní, odpovědné kvalitní, odpovědné lidi do politiky. Pojďme to nechat takto. A teď si představte tu situaci, že toto si přečte kdokoliv v České republice, že ano, v okamžiku, kdy se stanete ministrem, tak se někdo ptá na vaše děti. A já vlastně jako nechci soudit, která z těch variant to byla, jestli je to dávání složky dohromady, nebo je to prostě příprava na projev. Já mám děti dvě. A už jenom to, že mé jméno je známé a to třeba dneska tady sedím s vámi, takže mě uvidí spolužáci, uvidí mě kamarádi mých dětí, takže už vlastně ta samotná skutečnost, že já dělám politiku, nějakým způsobem zasahuje do rodiny. A představa, že bychom vlastně posunuli tu skutečnost, že mám děti a učinili to třeba součástí nějakého proslovu v poslanecké sněmovně, já přiznávám, že vlastně mi z toho jako velmi úzko. Proto to považuji opravdu za dno. Já jsem jako ochotná. O estébákovi říkáte, že to je jsou to velmi složky. Tak jsou to velmi podobné metody. A to je to, co mě na tom vlastně jakoby děsí. Já nevím, jakým způsobem si pan Babiš připravuje své proslovy a respektive známe tu jeho tašku, ale paní kolegyně ví, že já jsem ochotná a schopná se vlastně jako hádat někdy i velmi tvrdě. Ale myslím si, že to máme držet přesně na těch politických argumentech. A tady vlastně jde na mě malinko z toho jakoby hrůza, kam to posouváme zase tu politiku. Děkuju. A paní předsedkyně Konečná, vy se smějete. Pan poslanec, respektive pan předseda Babiš dal vyjádření, proč se ptal na děti. Tak vy mu věříte, jak se vám líbí ten obsah toho mailu, ten tón a i to, že chtěl do té politické argumentace vtahovat děti. Tak zaprvé, kde stojíte? Jako? Já se směju hlavně proto, protože tady se vytahují nějaké složky, tašky. Prosím vás, dámy, tady je přece daleko víc průšvihu, kvůli kterým jste měli mít mimořádné schůze. Tady pronikal ve stanu organizovaný zločin do politické sféry. Jmenovali se tam lidi. Dostaneme tady se k tomu. ODS Kampelička. Mé otázce, prosím, paní předsedkyně. To jsou obrovské problémy. Mé otázce, věříte Andreji Babišovi, proč se ptal na děti a jak také hodnotíte ten způsob? Já tento způsob nepoužívám. Z druhé strany. Zajímá mě názor na to, jaký způsob použil Andrej Babiš. Podle mého názoru je to prostě o tom, že ve chvíli, kdy tady jsme postaveni do situace, kdy se víc a víc mluví o válce, víc a víc se mluví o tom, jakým způsobem se k tomu Česká republika postaví, víc a víc se mluví o tom, jestli například i čeští občané nebudou do té války zataženi daleko víc, tak samozřejmě děti jsou něco, co je velmi, velmi citlivé pro každého. Jestli
Andrej Babiš si takto vytváří nějaké další argumenty, jeho věc. Na druhou stranu Piráti, když se bavíme o Lipavském, si vytvářeli složky na celé hnutí ANO. A dokonce je to oficiální e-mail. A jsou to vaši koaliční partneri. Nebo to e-mail, bylo to Pirátské fórum. Nebo na Pirátském fóru, aby tam měli podrobnosti. Já nevím, jestli se tam Andrej Babiš ptal na příslušnost, na to, jestli jste ženatý v daní, nebo jestli máte děti. Mi to upřímně jedno. Já tyhle metody nepoužívám. Z druhé strany si myslím, že jsou tady fakt daleko, daleko zásadnější problémy této země, kdy nám organizovaný zločin prorůstá do politiky, kdy nám tady kampeličky se financují různým způsobem, ztrácí se z nich peníze, je v tom namočený premiér a tam se mlčí. Jak víte, že je v tom namočený premiér ve ztrácení peněz? Tak pan premiér tam měl uložené finanční prostředky a dodneška nevysvětlil všechny ty své spolupracovníky, kteří v tom jeli s ním, a dodneška není vysvětleno, jakým způsobem se tam a potom ty peníze prostě ztratili. Tak já předpokládám, že pan premiér je inteligentní na to, aby vkládal peníze někam, komu nebo do nějaké instituce, kde potom Česká národní banka nepozastaví činnost té instituce, což se stalo. Ale já chci říct, že těch problémů, které tady máme, ale i problémů běžných lidí, sociální sféra, zdravotnictví, nic nefunguje. Jaká je prosím souvislost tady s tou otázkou, že tady budeme se dostávat? Nechte to na mě, paní Dekalá, děkuju. Já vám naprosto vyjadřuji. Který vůbec není pro ty lidi důležitý. Pro ty lidi je daleko důležitější, jak se jim bude v téhle zemi žít. A vy si e-mailem ztrácíte čas. Děkuju, paní Dekalá, děkuju, paní předsedkyně. Já se také omlouvám, položím otázku. Paní Konečná na těch příkladech demonstrovala, proč jí ta schůze přijde zbytečná. A samozřejmě vám teď dám prostor. Můžete jenom si vyjádřit ke kampeličce, protože Česká národní banka zahájila správní řízení, které směřuje k odnětí licence. Jenom pro pořádek, jak to tady zazní. Pro mě jenom pro diskuzi, právě proto jsem si dovolila na to reagovat. Prosím, není to tak, že je svolána mimořádná schůze k mailu? To bych byla já první, která by s tím nesouhlasila. Já jsem několikrát říkala, jak se jmenuje bezpečnostní rozvoj pro Českou republiku. A já to tady ještě jednou zopakuju. My svoláváme mimořádnou schůzi, protože máme za to, že jsme v situaci, kdy jestli je něco opravdu důležité, tak je bavit se o bezpečnosti České republiky a o hrozbách pro tu bezpečnost. Na tom se možná shodneme, možná neshodneme. A teď je samozřejmě jak na opozici, tak na koalici, aby ty bezpečnostní hrozby v rámci té mimořádné schůze jmenovala. Ano, ta schůze samozřejmě reaguje na to, co se děje okolo nás, to, že jsou tady tací, ať už na národní nebo na mezinárodní scéně, kteří se snaží relativizovat ty hrozby. Já si myslím, že se můžeme bavit úplně o všech tématech a každý si je potom zasaďme do toho kontextu, co je ta bezpečnost a co je ta hrozba. Ale jestli je dneska opravdu něco to úplně nejdůležitější, a to souvisí s těmi dětmi, když už tady chceme používat vůbec pojem děti v politice, tak ho máme používat tak, že si máme koukat, co tady bude za rok, za dva, za pět. A za rok, za dva, za pět tady nesmí být Rusák. To znamená, my máme vést politiku takovým způsobem, abychom byli schopni ty bezpečnostní hrozby ad jedna pojmenovat a dvě jim čelit. A o tom já si myslím, že je zcela adekvátní se bavit v rámci mimořádné schůze. Já jsem vám dala i prostor, abyste se vyjádřila k tomu, co říká paní Konečná, ke kampeličce, se kterou spojovala vašeho pana předsedu. Máte ten prostor. Mohu se k tomu samozřejmě vyjádřit, ale já považuji celý ten postup v zásadě, že probíhá přesně tak, jak by probíhat měl. Pokud jsou kdekoliv jakékoliv problémy, ať už je to kampelička nebo jakákoliv jiná banka, má být zahájeno řízení. Pokud tam nějaké problémy byly, tak má být zahájeno dokonce trestní řízení a má to být vyšetřeno v okamžiku, kdy to bude vyšetřeno a bude zjištěno, že někdo odtud, ať už úmyslně, a my ty indicie minimálně ve veřejném prostoru máme, že se tak opravdu dělo, že někdo opravdu jako úmyslně vyvedl prostředky, tak následně za to má být stíhán a odsouzen. Děkuji mnohokrát. Je zatím celá ODS, tak je to v pohodě. Pokud zatím je celá ODS, pokud je zatím kterýkoliv, kdokoliv jakékoliv triko bude nosit, tak pokud kdokoliv úmyslně někoho okradl, tak samozřejmě má být vyšetřován a souzen. Děkuji mnohokrát, dámy. Pojďme zpátky k tématu. Jan Lipavský řekl v neděli. Na to konto pak vznikl ten mail, který tady probíráme, to nazvání pana Lipavského, tak jak to Andrej Babiš učinil. Nazval ho bezpečnostním rizikem. Je Andrej Babiš bezpečnostní riziko a čím, paní Kovářová? Já myslím, že jsem to už řekla před chvílí, to znamená, že to zopakuji. Andrej Babiš zkrátka a dobře se vyjadřuje takovým způsobem, že to může poškodit naše jméno u našich partnerů v Evropské unii. Co máte konkrétně na mysli? No, například to, že říká, že vláda vede válečnou propagandu, to absolutně nechápu, že nebojuje za mír, no to už vůbec není pravdou, že se nesnažíme zorganizovat mírové konference a
to, co také zmínil, že by nešel na pomoc, nebo za jeho vlády by se nešlo pomoci, nevyslal by vojáky z České do Polska a do pobaltských států, pokud by byly napadeny. No to jsou ale teda významné signály. Člověk, který chce být premiérem, toto chce být premiérem. Byl premiérem. No a co? Už. To znamená, co, že jako prošel všema prověrkama, takže to no v pořádku, ano, ale zřejmě mu to nestačilo. A já si myslím, že takovéto signály by se rozhodně neměly vysílat našim partnerům. A to, že vláda rozhodně nedělá válečnou propagandu z těch vystoupení, to je zcela zřejmé, tak jak vláda postupuje. Děkuju, paní místopředsedkyně, jenom pro pořádek, Andrej Babiš svůj výrok z prezidentské debaty v lednu loňského roku nějaký způsobem korigoval, že nerozuměl otázce. Znovu se tam objevila argumentace zatahováním dětí do války.